Bylo brzké jaro a celou rodinkou jsme vyrazili na Pusiano. Na doporučení mého kamaráda Jerryho a Oskara jsme zvolili zátoku, která by pro jarní chytání měla být dobrou volbou. Že to byl dobrý tip, se potvrdilo hned první dny. Jako námladu jsem zvolil bolíz ananas, který jsem doplnil o svůj oblíbený Nutrikacit. Vše jsem měl už z domu zalito v tekuté potravě o Lamino Nutrik. Po každém záběru jsem dokrmoval tak 2 kg bolízů do prostoru. Nyní jsem měl i okolo 5 až 10 záběrů. V noci bylo záběrů mnohem více, ale od menších ryb, a tak jsem se rozhodl pozměnit taktiku a v noci vůbec nechytat. Ještě před spánkem jsem místa provnadil, to samé ve 3 ráno. Když jsem ráno vstal, cítil jsem se pak velmi čerstvě a rybařinu a rodinu si užíval o mnoho lépe. Změnou taktiky se mi povedlo také selektovat menší rybu. Torpédo. Přes metr dlouhý. Opravdu je bojovní tohle. Máš tam jízdu? No, daj. No, toč.
týden. Někdy jsem měl i dva záběry na jednou a musel mi pomoci Dmitrij, který seděl opodál. Mimo! Je, pojď! Jo. Nejúspěšnější nástrahou na větší ryby nakonec byly dvě kuličky Balance Boilies, které vydržely ataku menších ryb a které přelstily větší jedince. Balance Boilies je neutrálně vyvážen a pro zkušené kapry je velmi obtížné rozpoznat nástrahu od návnad. Velká ikernačka. Tusiánská ikernačka. Thank you.
Na Pusianu jsem nachytal mnoho šupináčů, ale na lisce jsem neměl štěstí. Až na jednoho, na velmi známého starého harcovníka, který obývá Pusiano už mnoho let. Díky za něj. Počasí se začalo zhoršovat, což nebylo ideální pro mou zátoku, vlastně ani pro mou zmrzlou rodinku. S ochlazením ryba začala zátoku opouštět. Pravděpodobně v ní zůstalo jen pár ryb. Například známý kapr se jménem Duokolora, který se zde chytá pravidelně poslední rok. Všechno má svůj konec, i naše rodinná výprava. Naviděnou na Pusiánu.